Hvala, slava Tobě, Pane. Já tě chválím a vyvyšuju Tvoje jméno, Pane. My ti děkujeme za tvé svaté Boží slovo, Pane, za tvé milost, Pane, za tvé lásku, Pane. Za tu touhu, Pane, který si přinesl skrze tvé svaté Boží slovo, že chceš žít v naší srdci a chceš, aby naše srdce bylo ještě větší a širší, Pane, pro tebe, Pane. Aby, protože ty jsi tak obrovský, tak veliký, Pane, že když anděle tě spatřili, neviděli na konci doprava doleva konec tak obrovský, Pane, a proto ty chceš ještě víc do našeho srdce, Pane. A za to ti děkuji, Pane, a prosím tě, abych nás požádal, Pane, aby si požádal každé srdce, Pane, aby si požádal každý život, Pane, aby každé naše srdce byl ten pramen živé vody, který přichází z nebe, ten pramen Ježíše Krista. Haleluja. Chvála, slava Tobě, Pane Kriste. Amen. Amen.